Čau, jsme v Brně na Moravském náměstí a odpalíme další zastávku Bomb the Spot. První warm-upový bestrik si dáme tady na Gapu spontánně. Jako druhý spot vyzveme manuálku v centru. Čtvrté místo bere Nikolas za jeho kombíčka tady na manuálce. Třetí místa jsou dvě. Prvním z nich je tady Vili, který dělal novar do manuálu. Další z nich je Johnny Mihala, který udělal kickflip. Druhé místo bere Pejsa. A první místo Martin Smrš. Jsme na Purkince, kde kluci můžou hecovat manuálku, gap nebo rail, je to jenom na ně. Tohle je tady temná session, takže jsme se rozhodli, že rozdáme úplně všechno. Je tady spoustu cen, jedna z nich patří Palovi Veselému za No Front Kick. Tady máš ponožky, laser, nice. Další je tady pro Johnnyho za Other Backside Revert a Fromboro. Willy zabil jak gap, tak manuálku a za to dostává tady ponožky a tričko. Další, kdo to hodně moc, strašně moc zabil, byl Pejsa za Nolly Light Double Flip. První místo dostává Pepa Košťál za Hard Double Flip. Díky klukům za všechny triky a zítra to zakončím v Praze. Yeah!